Ahoj, já jsem Oli a těším se na náš společný rok s chemií. O čem tenhle kurz je? Tenhle kurz je udělaný tak, abyste za rok pochopili nebo se naučili rozumět chemii. Co bude zahrnovat? No, bude to 100 hodin teorie, do kterých já samozřejmě vnesu veškerou středoškolskou chemii, ale samozřejmě se záběhy do různé vysokoškolské chemie, jako je různě výživa, medicína, farmacie, nějaká průmyslová a podobné věci. Bude to probíhat dvakrát týdně 90 minut. K tomu navíc, kromě těchto, budeme mývat různě konzultace. Konzultace budou dělané tak, že pokud něco nepochopíte nebo nezvládneme vysvětlit třeba v hodině, tak si to necháte na později ta témata a projdeme je právě v konzultacích. To znamená, těch konzultací bude tolik, kolik budete potřebovat. A je to z toho důvodu, že každý z vás má prostě jiné znalosti, jinak rychle bude se učit tu chemii. To znamená, bude lepší, když to třeba probereme někdy později znova v těch konzultacích. Zkušenosti vím, že vlastně čím blíže budeme k tomu konci, to znamená blíže k těm přijímacím zkouškám, tak vlastně tím více těch konzultací budeme mívat, třeba i několik hodin týdně. Takže vlastně se nedá dopředu říct, kolik jich bude to spíše podle toho individuální, podle té individuální potřeby. Co se týče dalších věcí, které k tomuto kurzu patří, budou samozřejmě různé materiály a testy, které budou logicky prostě, abyste si věci procvičovali. Zase záleží na tom vašem cíli, protože možná se budete hlásit na medicínu nebo taky nebudete. Takže záleží prostě, budu to vlastně více individuálně směřovat k vám a podle toho, jak se na začátku vlastně domluvíme. Co je vlastně podstatné je, a to je oproti ostatním kurzům podle mě docela dost, řekněme se to hodně liší, je to, že vlastně budete mít z každé hodiny záznam. Nepochopíte něco, nebudete mít zrovna čas, abyste online byli u naší hodiny, tak vlastně si kdykoliv můžete tu hodinu spustit znova. To se málo kde stává, protože sama to učím, tak vím, že vlastně málo kde dostáváte třeba jakoby záznamy ze všeho. Takže vlastně si myslím, že tohle to má obrovskou přidanou hodnotu. Samozřejmě budete mít můj skoro veškerý čas, samozřejmě doufám, že mi necháte někdy spát, ale můžete se mě kdykoliv na cokoliv zeptat, posílat modelové testy, různé otázky, znova jestli něco nepochopíte, tak to prostě můžu vysvětlit i textově. Takže vlastně opravdu tenhle ten kurz je pro mě velká srdcová záležitost a hrozně se na něho těším. Takže takže vlastně součástí toho je plno věcí navíc, které vlastně obecně v těch kurzech není. Co považuji za velkou výhodu, o čem je tenhle ten kurz, je vlastně to, že to učím já. Takže vlastně vy, pokud se kouknete na můj YouTube nebo třeba na můj Instagram, a hlavně ten YouTube, tak se koukněte, jestli mě ještě neznáte, jestli vám vyhovuje můj styl vysvětlování chemie. Proč je to vlastně, proč to máte udělat? No, uvědomte si, že vlastně, když si kdykoliv koupíte kurz, tak vy vlastně vůbec netušíte, kdo vás bude učit. Můžete se spolehnout na nějaké reference, ale sami víte, že vlastně je důležité, jak to vyhovuje přímo vám. To znamená, to, že vaší kamarádce se to třeba líbilo nebo kamarádovi nelíbilo, to neznamená, že budete mít úplně stejnou zkušenost. Takže vlastně se na to koukněte a pokud se chcete naučit chemii a vyhovuje vám můj styl, tak pojďte do toho, protože pravděpodobně nám to spolu prostě dobře půjde. Tak, to by bylo vlastně k tomu celému kurzu. No a teďka pro koho to je? Samozřejmě primárně bych řekla, to je jako kdyby ten můj sen, že se mnou budou učit pouze ti lidi, kteří chtějí tu chemii, chtějí porozumět, chtějí prostě vidět v tom více než jenom uhlík, uhlík, vodík, vedle toho nějaký vazby, ale fakticky porozumět tomu, proč to tak je. Samozřejmě to je, jak kdyby, kdo by si platil kurz jenom proto, aby pochopil chemii a ničemu jinému to nebude. Tenhle kurz je primárně dělaný tak, abyste se dostali třeba na lékařské fakulty, na veterinu, případně jestli se hlásíte na přírodovědecké fakulty na chemii, nebo příbuzné obory, třeba na vašich nebo na nějakých dalších technologických oborech, tak vlastně tohleto je určitě pro vás. Můžete být, jak už pokročili v chemii a třeba vám nevyhovuje to, co jste se naučili ve škole a chcete si to opravdu projít tak, aby vám to dávalo smysl. Nebo naopak, to bude vhodné i pro začátečníky, třeba co jste měli na středních zdravotnických školách třeba jenom 2 roky, anebo třeba vůbec žádný rok chemie a prostě se ji učíte úplně od začátku. I pro vás je to jakoby vhodné. Tady jenom pozor, samozřejmě budete muset dělat víc práce, ale tenhle ten kurz není o tom, že vlastně já vám otevřu hlavu a naliju vám do té hlavy prostě všechny ty znalosti. Je to o tom, že vlastně vás budu co nejvíce motivovat, budu chtít, aby vás to bavilo, budu se snažit vám předat prostě tu energii, tak, aby vlastně vás to nestalo navíc, prostě moc práce, ale ta práce tam samozřejmě bude. Já to znamená, doufám, že se vám uleší a hlavně vám dám dostatek těch znalostí tak, aby
jste s tím prostě úplně vystačili. A samozřejmě, pokud budete studovat chemii potom na vysoké škole, tak si myslím, že tím pokryju možná tak jako kousek prváku. Samozřejmě od toho jdete na vysokou školu, abyste se to naučili ještě více do hloubky, ale co se týče medicíny, tak s tím si opravdu jakoby vystačíte. Tak, no a co se týče ceny, tak cena za jednu hodinu, těžko se to vypočítává, protože těch konzultací tam budou desítky hodin, ale je to něco mezi 30 až 50 korunami za jednu hodinu, čili 60 minut. Celková cena toho ročního kurzu s veškerýma těma všema věcma okolo toho je 6 990 korun. Pokud byste potřebovali třeba tu cenu nějakým způsobem rozdělit třeba na 2-3 splátky, protože samozřejmě je to hodně peněz, takže vím, že prostě ne všichni máte tolik peněz, abyste najednou mohli prostě poslat, takže se samozřejmě můžeme spolu domluvit. Dole v popisku je odkaz přímo na zakoupení nebo na rezervaci tohoto kurzu. Počet lidí, které bych chtěla v tom kurzu je, to se strašně odvíjí. Já si nemyslím, že vás bude více jak 30, takže vlastně uvidíme, ale pokud by vás náhodou bylo víc, zatím to jakoby nepředpokládám podle toho, kolik mám zatím objednávek, ale pokud by náhodou bylo více, tak samozřejmě bych to ještě udělala tak, že bychom to ještě více jakoby rozšířili, to znamená, přidala bych tam plno dalších věcí. Co jsem zapomněla zmínit, je, že vlastně součástí tohoto kurzu budou všechny ostatní online kurzy, které budu dělat tento rok. A to budou různé takové krátkodobé kurzy, které vlastně budu mít třeba zaměřené jenom na třetí lékařskou fakultu v Praze nebo na lékařskou fakultu na MUNI. Takže vlastně to základní, co si myslím, že vám, co vidím jako na svých studentech, že je důležité, je, že abyste se dostali na jakoukoliv tu svoji věsněnou školu, tak potřebujete té chemii rozumět. Dneska už nestačí prostě znát modelovky nazpaměť, ale musíte ji rozumět a umět modelovky. Takže vlastně v těch kratších kurzech se budu zabývat především těmi třeba jenom určitými tématy, zatímco v tom našem celoročním kurzu budeme propojovat veškerá témata dohromady. To znamená, že vám to bude to jak pavoučí síť. Prostě to budete spojovat, až to bude dávat prostě úplně smysl. To je vlastně v tom, není to špatně, ale v těch kurzech samozřejmě krátkodobých je prostě jenom málo času, takže prostě se vyberou určitá témata, zatímco v tom celoročním prostě to bude úplně všechno. Což je obrovská výhoda a myslím si, že tady jako v Česku, no samozřejmě, že to je, že pokud máte dobré učitele na střední škole za 4 roky, to dáte, ale já to nacpu vlastně do toho celého intenzivního roku s tím, že vlastně si troufám říct, že vás to se mnou bude i bavit. Takže pokud byste měli jakékoliv dotazy, napište mi na můj Instagram Olinium Chemistry anebo na můj Facebook Olinium. Odkazy jsou zase v popisku a budu se moc těšit na ty z vás, co se se mnou pustí do té chemie, protože si myslím, že myslím, že vás to prostě bude tak bavit, že toho určitě nebudete litovat. Takže těším se a pište kdykoliv, s jakýmikoliv dotazy.